Tak, dovolte mi, abych zahájil dnešní jednání zastupitelstva číslo 15, všichni vás vítám a přistoupíme k volbě. Zapisovatel již tradičně Jiří Dědič, návrhová komise. Já navrhuji, aby v návrhové komisi pracoval inženýr Buzbánek, inženýr Hromada a Tomáš Žikeš. Další návrhy. Petra Pelešková. Další návrhy. Sám sebe? Ne. Dobře. Kdo je pro, aby v návrhové komisi pracoval inženýr Buzbánek, inženýr Hromada, Tomáš Žikeš, inženýr Pelešková? Kdo je pro? 13. Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Ověřovatel zápisu. Já navrhuji, aby ověřovatel zápisu se stal pan inženýr Rajn, doktorka Užová a František Hudek. Další návrhy. Navrhuji pro Helenu Páškovou. Ano, je to Páškovou. Jiří Sochor. Takže budeme hlasovat, kdo je proto, aby ověřovatelem zápisu se stal Jiří Rajn, doktor Šomužová, já to nepřistupoval, František Hudek a paní Táčková a bakalář Jiří Sochor. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Připomínky k zápisu. Já konstatuji, že nikdo nepodal k zápisu 14/2016 ve stanovené lhůtě dané jednacím řádem žádné písemné připomínky. Zápis zastupitelstva města číslo 14/2016 je tedy schválen.